Tak to tam naliju, co? Tak se ukáž. Sama. Tak jo, sama, no tak to jsme se nemluvili. To je moje brčko. To zase ožralý nápady. Brčkem ještě. Takže. Klidně brčkem. A mě brčkou motej. Jo. Takže slivíčko hezký do ouška, že jo, brčko. Do druhýho ouška. Do druhýho, pojď. Ať se na tebe může koukat. Jo. Takže počkej, sundej mi parádu, ano, ať se nepoliju oko. Tak, dáme to tam, pojďme, tak. Tak. Tak, a jedem. Připravit. Start! A nic. Cože? Ty vole. Počkej, ono to fakt se. Ale To není možný. Ne. Jo, to není ucho, to je trichtýř. Ona tlačí. Ne. Ty vole, ne, co to je, jak je to? Kvůli ti to teče. Nemá! Zadeš se tam Ty vole, to je kruto přistaná vladařka. Není možný, to jako nejde, to je prostě... Točíš to koukej. Dělej, trošku se tam vnout, Ještě potáni. To není možné. Ne. Ještě kousek. Vypadáš jako když sedíš na záchodě. To bude, jo. A to kdo to dopije, ale? Dám si ještě jedno. No to, že jo. Dopije.